Já vás zdravím, tady Geekboy a v minulém videu jsme si ukázali, jak postavit tuhle krásnou herní počítačovou sestavu. Ale tyko, když tenhle počítač vezmete, zapnete ho, tak jediný, co vám to ukáže, tak bude možná logo nějaký základní desky, možná nějaký error. Takže tenhle počítač je zatím nepoužitelný, ale my se dneska podíváme na to, jak to napravit. My si jako první připravíme nějaký monitor, nějakou klávesnici, nějakou myš, ať se nám to dobře všechno ovládá a počítač si zapneme. No a jakmile nám na monitoru vyjede logo základní desky, tak začneme klikat na tlačítko DEL, aby jsme se dostali do BIOSu. Po sestavení počítače zapínám BIOS z toho důvodu, že se musíme ujistit, jestli všechny naše komponenty, které ve stří máme, tak jestli fungují správně a jestli je naše základní deska rozezná. Tady vidíme například ramky, dvoje ramky, takže to sedí. Tady třeba vidíme zase SSD, jeden, jeden terabyte, takže to taky sedí. Vidíme tady název našeho procesoru a samozřejmě teda funguje i grafická karta, protože tam máme přímo výstup do monitoru, takže kdyby nefungovala, tak se nám vůbec nezobrazí žádný obraz na monitoru. Takže všechno funguje jak má a jako ve číslo jedna, tak si samozřejmě nainstalujeme Windows. To uděláme tak, že si najdeme oficiální instalační balíček přímo na oficiálních stránkách Windowsu. Já vám hodím odkaz přímo radši do popisku, abyste to nemuseli složitě hledat. Stáhneme si instalační nástroj a do počítače si dáme alespoň 8 GB flashku. Instalační nástroj spustíme. V první nastavení zvolíme, že chceme vytvořit instalační médium. Jazyk, edici i architekturu ponecháme defaultní a jako instalační médium zvolíme náš USB flash disk. Opět nás to upozorní na limit alespoň 8 GB. No a nyní necháme vytvářet instalačku Windows, pár minut to potrvá. No a když teď máme instalačku připravenou na naší flashce, tak flashku pouze vezmeme, zapojíme ji do třeba předního panelu, do USBčka, ideálně USB 3.0 a počítač restartujeme. Ale zase hnedka, až se vyrestartuje, tak mačkáme tlačítko DEL, aby jsme se dostali zpátky do BIOSu. My tady totiž teď musíme nastavit tu věc, aby se po zapnutí počítače hnedka začala načítat naše fleška, aby jsme mohli právě zahájit tu Windows instalačku. Takže já se na základní desce přepnu do pokročilého režimu pomocí klávesové zkratky F7. Zde najdu do kolonky boot, nebo do sekce boot a zde sjedu dolů do boot option číslo 1. Tady mám těko nastavený, nastavený to naše SSDčko jako prioritu číslo 1, ale já to právě dám na tu naší flešku UEFI. Tak teď to mám hotový, já zajdu do záložky Exit, uložím změny a že to chci rovnou vyrezetovat, dám OK. A teď se náš počítač znovu zapne a jestli to funguje správně, tak by se právě hnedka měla načíst ta naše fleška. No a jak vidíte, tak všechno funguje správně, instalace Windows tak už nám začala a nyní se můžeme proklikat prvotním nastavením, nejdřív se nás to zeptá na jazyk, takže samozřejmě chceme Česko. Klikneme na instalovat. Dáme tomu chvilku, než si to zprocesuje. Teď je potřeba zadat instalační klíč, který jste si zakoupili na Alze nebo jste si ho sehnali nějak trošku jinak, ale to tady asi nebudu rozebírat. Já instalačku Windowsu budu dělat potom ještě jednou, protože si tam možná dám ještě trochu jinakší SSD, -čko, takže zatím dám, že nemám produktí, nemám produktový klíč, ale vy pokud klíč máte, tak ho tady samozřejmě rovnou zadáte. Nyní si zvolíme, kterou verzi Windowsu chceme nainstalovat, bohatě nám aktuálně postačí Windows 10 Home. Odsouhlasíme podmínky. Zvolíme, že pouze potřebujeme nainstalovat Windows, nepotřebujeme upgrade. A teď se nám tady zobrazí to naše SSD. Já určitě při instalaci Windows tak doporučuji dát pryč všechny disky, kromě toho, na kterých chcete toto Windows zase instalovat, protože je občas tam bývají nějaký potíže, takže ideálně tam nechá pouze to SSD nebo ten disk, kam si to ten Windows zase budete instalovat. Takže já to tady mám připravený, nemusím vůbec si zdávat, protože to je úplně nový SSD, ale kdybyste ho měli třeba plný, tak můžete ho nejdřív formátovat, ale já tady dám další. No a nyní se nám už Windows 10 začíná instalovat a teď to nějakých 15-20 minut potrvá, takže tomu nějakou chvíli dáme. Počítač se během instalace může i několikrát vypnout a zapnout, takže toho se vůbec neděste, všechno je jak má být. Nyní pokračujeme v instalaci a teď se nás to ptá na oblast, takže zase dáme Českou republiku, rozložení klávesnice dáme České, nechceme druhé rozložení klávesnice, Teď konce se nás to ptá, ať se připojíme k internetu, ale při téhle instalaci, tak já doporučuji mít zatím Ethernet odpojený, protože občas, co jsem instaloval se zapojeným internetem, tak mi to zlobilo. Takže zatím dáme, nemám internet a až potom ho zapojíme a uděláme nějaký dodateční aktualizace. Nyní se nás to ptá, nějaký další možnosti objevení pro připojení nechceme, pokračovat s omezenou instalací. Zadáme název našeho počítače, což může být třeba klasicky doma. Nastavíme si nějaké heslo, No a teď on se nás to ptá na takový ty věci, jako jestli chceme poskytovat údaje o poloze a takovýhle věci, takže já asi dám všude odmítnout, ale tohle si vyplníte, jak potřebujete. z nás teď konecky přivítá, dobrý den, já taky zdravím. A jak píše, tak pro nás Tykon všechno připravuje, takže zase si pár minut počkáme. Windows 10 už máme nainstalovaný, takže si klidně počítač můžete připojit k internetu, můžete si dát pryč flešku konečně a klidně si do počítače už i dejte svoje vlastní disky, svoje vlastní hard disky, SSD. Kdybyste svoje vlastní disky neviděli klasicky ve složkách, tak se neděste, je potřeba je trochu nastavit. Tady do nastavení Windows nebo do vyhledávání napíšeme oddíly, je to vytvořit a formátovat oddíly na pevném disku. To otevřeme, já vám to možná trochu zvětším. A v tomhle nastavení byste pravděpodobně někdy tady viděli ten svůj disk, byl by trochu začernalý, takže byste na to pouze klikli pravým tlačítkem a ten disk byste nám nastavili. Není to nic složitýho, jenom je potřeba na to myslet. Jako první teď doporučuji si ve vyhledávání dát update, a hnedka zkontrolovat, jestli Windows vám nabízí nějaký aktualizace, protože když potom budeme dávat nějaký ty ovladače nebo instalovat ovladače, tak mám zkušenost, že když jsem ty ovladače instaloval třeba na zastaralém Windowsu, tak tam byl nějaký problém, jako celkově se to nějak zaciklilo a vůbec to nebylo dobrý, takže určitě nejdřív doporučuji zaktualizovat Windows, počkat si, ono se to zase asi pravděpodobně zrestartuje ten počítač a až potom budeme instalovat další věci. Windows máme zaktualizovaný, už nám to píše, že je všechno aktuální, takže to je paráda a my teď půjdeme nainstalovat ovladače nejdříve pro základní desku, kde si to vezme ovladače pro nějaký audio, pro síť a tak podobně a potom nainstalujeme ovladače pro grafickou kartu, což nám dá třeba lepší kompabilitu ve hrách, nějaký třeba i lepší výkon mají ty nový ovladače, případně nám to dá nějaký třeba užitečný funkce. Samozřejmě potom je možnost si nainstalovat ovladače pro vaše perifery, ať už to je klávesnice, ať už to je myš, což bývá nějaký třeba aplikace, který vám umožňují další funkce, třeba nastavovat podsvícení a tak podobně, ale tím se samozřejmě dneska zaobírat nebudeme. My se nejdříve vrhneme na tu základní desku, takže si otevřeme Microsoft Edge, který už je přímo ve Windowsech, zadáme si Google a do Google si zadáme název naší základní desky. V našem případě to bude Asus B450 Prime Plus, napíšeme za to Drivers, nebo ovladače pravděpodobně první výsledek to bude ono. Zvolíme si náš operační systém, což je Windows 10 64 bitový a nyní začneme stahovat ovladače, ale ne všechny. Třeba nepotřebujeme ten první VGA, což je pro integrovaný grafiky u AMD procesoru, což my nemáme. My máme dedikovanou grafiku od NVIDIA, takže to přeskočíme, ale můžeme si stáhnout BIOS, zkontrolovat, jestli máme aktuální, protože to nám třeba zlepší stabilitu ramek a tak podobně. Určitě si stáhneme audio, aby nám fungovalo správně, stáhneme si LAN. Můžete si stáhnout nějaký utilities, ale není to potřeba. Určitě bych ale stáhnout ovladač Chipset pro Chipset, pro náš procesor. Nemusíte ani instalovat SATA, což je jenom pokud by se chtěli využívat nějaký RAID rozhraní, ale to my použijeme. nebudeme. A další věci taky nemusíte, případně Utilities Armory RAID, to se možná může hodit, je tam nějaký dodatečný nastavení pro základní desku, ale není to úplně potřeba. Takže já jdu postahovat a za chvíli se uvidíme. Všechny ovladače mám i takže takže pouze v extrahu, abych je měl v klasických složkách. No a nyní je po jednom hezky na Všechny ovladače šly krásně nainstalovat, ale ještě jsem nesaktualizoval BIOS, protože samozřejmě zaktualizovat BIOS, tak není zas tak jednoduchý, to se musí udělat přes flashku. Flešku jsem si do počítače zapojil, mám ji prázdnou, a z formátu a z do systému souboru FAT32. Dám spustit, OK. Tím samozřejmě smažíte všechny soubory, takže se ujistěte, že tam zrovna nic nemáte. A ty konci otevřu složku s tím ovladačem nebo s tou aktualizací BIOSu a pouze ten soubor do té mojí složky přesunu. Nyní si všechno můžu zavřít a teď akorát počítač z restartu a zase přes tlačítko DEL dostanu zpátky zpátky do BIOSu a tam si ukážeme co dále. My teď v BIOSu půjdeme zase do pokročilého režimu, tedy klávesová zkrátka F7 a půjdeme teď do sekce Tool neboli nástroje. Zde si spustíme tu první utilitu, což je aktualizace BIOSu a můžeme buď to zaktualizovat právě přes tu naší flešku, a nebo přes internet. Důvod, proč to děláme přes flashku, tak je z toho důvodu, že kdyby vám třeba vypadlo spojení při aktualizaci přes internet, tak se to nemusí 100% zaktualizovat a vaše základní deska může zůstat nefunkční. Takže tam byste pak měli velký problém, museli byste ji ručně, ručně takže proto to radši děláme přes flashku a teďko vybereme přesně tu flešku, orientujeme se primárně teda pomocí meg megabajtů, viděl jsem tam předtím nějakých 28, 29 tisíc, takže tohle je ta fleška, která sedí a potom teda spustím ten soubor, který mám na flešce a dám enter. Ono teoreticky bychom asi ani ten BIOS aktualizovat nemuseli. Fakt, dokud by tam bylo, že něco nefungovalo, tak by ten starší BIOS stačil, ale vzhledem k tomu, že tady vidím datum 12.6.2019, což už je něco přes rok, tak radši ten BIOS aktualizujeme. BIOS se nám už aktualizoval, restartoval se rovnou i počítač a teď, když zase v BIOSu půjdu do pokročilého režimu, tak už tady rovnou vidím BIOS verzi 2202, což byla ta verze, kterou jsem dával na flashku a vidím, že datum téhle aktualizace také někdy z července letošního roku, takže paráda. My zase půjdeme do Exit, uložíme změny a vyresetujeme počítač a vrátíme se zpátky do Windows. Teď máme ovladače na základní desce hotový a ještě teda, jak jsem říkal, musíme nainstalovat ovladače pro naší grafickou kartu. Buď to, to můžete udělat tak, že si najdete konkrétní ovladač pro tu vaši konkrétní grafickou kartu, což zase uděláte klasicky na stránkách Nvidia, tady záložka Drivers, najdete si váš model a tady vám to hnedka vyhodí nejnovější ovladač. Klidně si můžete i pro zajímavost kontrolovat aktuální ovladač, který v počítači máte, já tady vidím datum 22.10.2019 a poslední nebo nejnovější ovladač na stránce Nvidia taky někdy z října, tohle roku, takže vidíte, že je velký rozdíl. Proto se ty, uh, proto se ty ovladače instalujou. A buď to, to můžete udělat takhle velmi jednoduše, ale co já raději dělám, tak já si vždycky stahu GeForce Experience, což je takový program, který sám detekuje vaši grafickou kartu, sám vám nainstaluje přímo ten ovladač, takže ten si nainstalujeme. A vlastně tenhle program já třeba používám i k záznamu obrazovky, když dělám nějaký záznamy pro návody a tak podobně. Takže pro mě to je užitečný program, proto ho využívám, ale vy pokud to nechcete využívat, tak samozřejmě můžete nainstalovat čistě ten ovladač. No a po nainstalování aplikace GeForce Experience, tak pouze půjdeme do záložky ovladače a tady přes tlačítko stáhnout, tak si stáhneme poslední ovladač. Po stažení klikneme na Expressní instalace, dáme Ano. No a nyní pouze instalaci dokončíme přes tlačítko Restartovat. Po nainstalování ovladače naší grafické karty, tak se potom ještě na chvilku přepneme do BIOSu a ukážeme si takový menší tuning. V BIOSu půjdeme zase do pokročilého režimu, půjdeme do sekce AI Tweaker a tady půjdeme na kolonku AI Overclock Tuner. Dáme Enter a zvolíme tenhle profil, který se jmenuje DOCP. Dáme Enter a co to udělalo, tak nám to přetaktovalo ramky, protože ramky jsme měli původně zafixovaný na 2400 MHz, ale my tam máme ramky 3200 MHz, takže chceme z toho vytěžit maximum a právě přes zapnutí tohohle profilu DOCP, tak vidíte, že se nám to přetaktovalo. Takže si to pouze uložíme, přes exit nebo respektive tady save changes and reset dáme ok a teďkon můžeme zase zapnout Windows a zkusit si i nějakou hru. A vlastně důvod, proč jsme tohle přetaktování dělali až teď, tak je z toho důvodu, že nejdřív jsme tam potřebovali dát všechny potřební ovladače, nainstalovat Windows updaty, aby vlastně ten systém se dostal do nějakého stabilního módu, protože právě po nainstalování těch nejnovějších ovladačů tak je vždycky nejstabilnější a právě to jsme potřebovali. Když jsme to dělali na začátku, mohlo by to nějak haprovat a právě tenhle overclock nebo ten tuning těch ramek, tak se dělá spíše až takhle na konci. A ještě vám chci ukázat jednu šikovnou věc. Jestli ty no jako já využíváte herní monitor, který má více jak 60 Hz, já tady mám tak naprosto výborný herní monitor od EOC, cenově dostupný, plánu na ně video, takže když tak odebírejte, ať vám tohle video neuteče, tak potřebujeme ještě nastavit jednu věc, aby jsme povolili právě tu vyšší obnovací frekvenci. My půjdeme na ploše do nastavení obrazovky, zde půjdeme dolů, klikneme na upřesňující nastavení obrazovky, já vám to možná trochu přiblížím, No a tady teď vidíte, že naše obrazovka je nastavená na 60 Hz, ale náš monitor má 144 Hz, takže určitě nechceme vyhazovat peníze z okna a těch 144 Hz si tam pěkně nastavíme. Dáme si tady zobrazy vlastnosti adaptéru pro obrazovku a v tomhle nastavení půjdeme do monitor a tady právě máme hezkou paletu všech těch možností obnovací frekvence, takže samozřejmě dám maximum 144 Hz, dám použít, monitor se zrestartuje, nebo respektive Windows se zrestartuje, dám ponechat změny, OK, a už mám nastavených krásných 144 Hz. No a teď hurá, konečně nainstalovat Steam, nainstalovat nějaký hry a pořádně otestovat tenhle, tuhle herní sestavu. Tohle teda bylo snad všechno, co potřebujete vědět právě po sestavení počítače. Kdybych na něco zapomněl, klidně mi napište dou do komentářů, zároveň se budu snažit vám všem na všechno odpovídat. No a my se uvidíme zase příště. Mějte se hezky a čau čau.